Slavia Fans TV, Slavie, Viktorka Plzeň 3-0. Máme tady Páju. Pájo, čekala jsi takovou atmosféru, takovou návštěvu, takový fotbálek dneska? Já jsem nadšená, mi se strašně líbilo, já jsem neviděla první dva góly, takže já jsem doufala, že vůbec něco uvidím a byly to emoce a vlastně jsem si užila ten zápas, i když jsem neviděla ty dva první góly, tak jsem se užila, úplně jsem fandila, hučela a řičela a fandila a bylo to super, tyjo. Nenávist, uči Moskéru, všechno tam bylo, super, jsem nadšená. Ok, chtěl jsem se ptát na ten Oskárkův gól, to si teda přišla fakt dvohodně. Musím se pustit, no. Budeš se to muset to, pustit, takže to. Se tě nebudu ptát ani na muže zápasu, protože to byl Oskárek a ty to nemůžeš potvrdit. Matěj ještě. Ano, ano, OK. Nicméně, pojďme teďka spíš jako k obecnějšímu obrázku. Letos ten titul bohužel asi už fakt jako je hodně, hodně, hodně v teoretické rovině. Co myslíš, že stálo nebo stojí za tím, že jsme aktuálně 4 body za Spartou? Já si myslím, že teda titul ještě je ve hře, že Sparta ztratí a nakonec to oslavíme a přála bych si to, aby zrušili nadstavbu nebo ji změnili, ale myslím si, že máme nějaký problém se situacemi, kdy jsme v tlaku, že prostě neumíme zvládat jako to, kdy máme rozhodnout a vzít to na svý bedra a tak nějaká možná psychika nebo nějaký, protože já si nemyslím, že by to bylo úplně jako špatnou hrou, protože máme hodně gólů, jako všechno, ale že pak ty klíčové zápasy neustojíme psychicky. V lize. V Evropě, jo, paradoxně, ale v té lize máme pocit, že když to v té Evropě jako jde dobře, tak to doma půjde taky dobře a tam to jako nějak podceníme. Asi jako ten tým neumí zvládat jako ty jako klíčové zápasy, mám pocit. OK, takže nějaký trošku mentální nastavení, jakoby charakter toho týmu. Zeptám se tě ještě poslední otázku. Co teda změnit do příští sezony, aby jsme v tomhle byli lepší, nebo aby jsme celkově byli lepší? Hele, pan Rada by nesouhlasil, ale najměme psychologa, nebo jakýho mentálního kouče, který by s nima zapracoval na té rovině. Já si fakt myslím, že to je o těch hlavách a že buď to podceněj, nebo mají pocit, že to mají v kapse, nebo ve chvíli možná, kdy přestanou hrát tu Evropu, tak to nějak vypouštějí. Já si myslím, že je to spíš o tom mentálním nastavení, takže za mě, ať hrajou jako hráli dneska, kromě teda konce toho prvního poločasu, to byl zase strach budící, ale ať hrajou prostě a ať trochu myslej na to, ať nějak zapracují na těch hlavách, no, za mě. OK, tak jo, a příští rok titul. Díky moc, díky. Ahoj. Díky, čau. Je to hrdina!